No, svoboda je pro mě něco hrozně důležitého, protože jsem značnou část života prožil v nesvobodě a teď bych o ní opravdu nerad přišel. A bojíte se, že bychom mohli o ní přijít? Já si myslím, že to je daleko nebezpečnější, než si myslíme, protože to, co se v poslední době děje, opravdu nesmíme na Pražský hrad pomalu a nesmíme už pomalu říkat, co si myslíme. A mám dojem, že se kola zase obrací někam, kam jsme nechtěli.